A milí diváci, podle mého názoru, a nejenom podle mého názoru, těchto básní došlo k zázraku. Celý život se věnuji své duši, protože to je zlo. Ale to máslo, to není to podstatné. Jsou zabíjeny děti. Má to svoje důvody. To je budoucnost lidstva. Nejtemnější místa v pekle jsou vyhrazena pro špatnou filozofii. Já vím, že to zní divně. Můžete proto bez obav nějakou ženskou ukamenovat. No zadku. To proveditelné je. Ne. Já myslím, že ano. Mě střelili do čela. Mám díru v čele. Ostatně koho jiného? Demokracie rozkvétá jen s kosmetickou vadou. Vždyť ti, kdo kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Stačí vám to?